Čili čas na naší pravdě. Vážní přátelé, vítejte na Plesku. Máme 21 hodin a 1 minutu 4. září 2023. Hostem ve studiu je inženýr Jaroslav Štefec, analytik. Dobrý večer, pane inženýre. Dobrý večer. Protože máme zase trošku teplejší počasí, je docela možné, že s tím datovým přenosem to nebude úplně nejlepší, tak já jsem poprosil tedy diváky, aby nám potvrdili, jestli slyší a jestli vidí. A v případě, že by nám ten přenos zamrzal, můžeme se s diváky, posluchači domluvit, že natočíme tento rozhovor normálně offline a potom by ho publikoval. V případě, že by teda bylo hůř vidět a hůř slyšet. Mně se zdá, že teoreticky by to možná mohlo být docela fajn. Tak paní vítáme paní Vlastu, posluchačku, ona říká, že zvuk je OK, ale ještě nám řekněte, co obraz. A paní Vlasta říká, že i obraz je v pořádku. Takže jestli tedy diváci slyší a jestli nás vidí, já si myslím, že můžeme tedy přejít k uskutečnění rozhovoru, ale já bych vás přesto, vážní přátelé, poprosil, abyste nám poskytovali tu zpětnou vazbu ohledně kvality tedy toho přenosu. Tak. Ale já už tady tuším, že to možná bude přeci jen trošku zápas teda s tou technikou. Čili dnes si povídáme s panem inženýrem Jaroslavem Štefcem, povídáme si veskrze o filmech varujících před válkou. Jeden z filmů Doktor Divnoláska byl dokonce označen za kulturně, historicky, esteticky významný. Má to být jeden z nejlepších amerických filmů vůbec. Film je nositelem 4 Oscarů za nejlepší film, režii, scénář a herecký výkon. Film byl také vyznamenán i jinými oceněními. My si o tom povídáme dnes z toho titulu, protože, jak se říká, dnes svět trochu balancuje na hraně, bohužel, a riskujeme ztrátu rovnováhy. To znamená, abychom ji nestratili, měli bychom tomu světu rozumět a já jsem si vždycky myslel, že k té interpretaci světa pomáhá právě ta kultura. Ale než přejdeme k těm snímkům, pane inženýre, abych si dovolil položit otázky na rozehřátí, jestli dovolíte. A vítám vás ve studiu. No, zkusíme to a zároveň otestujeme, jestli se dobře slyšíme a jestli ta synchronizace trošičku toho obrazu, kterou já vidím, jako desynchronizace, tedy jestli nebude na závadu. Dobře, tak zkusíme první otázku a kdyby nám diváci řekli, že je to tedy horší, než jak my bychom si přáli, tak opakuj znovu zkusili bychom to teda předtočit offline a ještě dneska večer divákům nabídnout ze záznamu. Takže dámy a pánové, my zkusíme trochu pomaleji vniknout do té problematiky a prosím vás, potvrďte nám kvalitu přenosu. Pane inženýre, zkuste říct nejprve pár slov o sobě, my na základě toho otestujeme teda kvalitu, jestli teda jste dobře vidět a slyšet, jo? No o sobě. Já jsem dlouholetý, já jsem voják, bývalý voják samozřejmě. Sloužil jsem jak v armádě, Československé lidové armádě, tak později v armádě České republiky. Byl jsem poradce v podstatě přímým dvou ministrů, nepřímým jednoho ministra a jednoho dalšího ministra, jednoho premiéra. Mám za sebou minulost člověka, který přednášel na několika vysokých školách. Byl jsem architektem, tvůrcem a prvním ředitelem Národního úřadu pro vyzbrojování po vstupu nebo před vstupem ještě a později i po vstupu České republiky do NATO a celý život se snažím o to, aby armáda České republiky byla nástrojem státu určeným skutečně k obraně jeho území a nás jeho občanů. Asi tolik stručně. Diváci nám píší, že nás slyší a vidí dobře a jestli my tady zaznamenáváme určité zpoždění, to je taková ta latence, podobně je to i v televizi, takže oni nás zřejmě vidí tedy dobře, takže si toho nebudeme všímat, jo, pane inženýre. Oni nám když tak dají na srozuměnou, že třeba se něco děje. Moje první otázka je, na tomto kanálu jsem v minulosti už nabízel téma takzvaných hodin posledního soudu. Jejich pomyslné ručičky ukazují čas do soudného dne, neboli do takzvané jaderné půlnoci. Tyto hodiny byly přece jen letos zaktualizovány a nyní podle jejich údajů jsme 90 sekund od globální pohromy
tedy je to nejtěsněji v naší historii, jak to kdy bylo. Prosím vás, pane inženýre, o váš komentář. Já jsem sice historicky a tak nějak naturelem optimista, ale já bych protože ta situace se podle mého názoru neustále zhoršuje a k té apokalypse máme dneska skutečně našlápnuto. Ty hodiny nějakou dobu nebyly aktualizovány, ale přece jenom se to tedy stalo navzdory tomu, co se ve světě děje. Pořád je tam nějakých 90 vteřin. Přičemž nejlepší ta situace snad, co jsem si všiml, byla právě v roce 91 po rozpadu tedy Sovětského svazu. Budeme tedy doufat, že se ten čas ne, že prostě zpomalí, ale že ty hodiny třeba se začnou točit proti smyslu otáčení těch ručiček a vrátíme se do nějakých lepších časů, tak jak jsme to kdysi v historii tady na té zemi snad i možná měli z toho globálního hlediska samozřejmě. Ale možná jsem velký naiva a třeba prostě lidé potřebují trochu toho adrenalinu, bohužel. Pane inženýre, atomové zbraně už historicky tedy ke slovu přišly, tak říkajíc, letos si v Japonsku připomínali tento fakt, ostatně dělají to každoročně, ale letos to interpretovali v podstatě tím způsobem, že od někud přiletla puma, kterou básník Vítězslav Nezval jmenuje ve svých verších Batávskou slzou. Ze země vycházejícího slunce zazněl apel, aby se lidé vyvarovali použití takových prostředků, načež z US strany nezazněl žádný ani pardon. No, domníváte se, že současná generace ve školních lavicích ještě vůbec chápe, o čem to všechno je? Vůbec netuší, o čem. Vůbec to netuší, ne, že nechápe, ale absolutně to ani netuší. Ono svým způsobem to naznačuje i to, i takový ten průzkum, který proběhl v Japonsku, když se mladých Japonců ptali, jak to bylo s tou jadernou pumou a tak dále, tak já mám pocit, že kolem 70% se jich vyslovilo, že to bylo vlastně správné ze strany Spojených států a že to zkrátilo tu válku a zabránilo to mnoha obětem amerických a japonských vojáků v případě, že by se vylodili v tom Japonsku a že to bylo vlastně v pořádku, ty dvě jaderné pumy, které byly právě na tom Japonsku, na těch dvou civilních městech, což byla Hiroshima a Nagasaki, použity, že to bylo vlastně v pořádku a že ty Američané to udělali dobře. Takže tohle je daleko víc takové varující, než to reálné riziko použití této pumy, protože lidé se s tím směřují, ale naprosto netuší, s čím se vlastně směřují. Mm-hmm. A to je na tom to hrozné. I když Japonsko by měla do jisté míry varovat i, mělo by je varovat i to, co se stalo třeba ve Fukušimě. Mm-hmm. Protože ta jaderná katastrofa je taky velmi varující. My jsme teď v takové fázi, kdy už máme politiky, kteří nezažili třeba tu druhou světovou a vůbec ta současná generace, tam už je to otázka možná prababiček a pradědečků. Měli jsme to štěstí, že se tady v té naší kotlině dlouhou dobu nic nedělo. Existuje vůbec nějaký způsob, jak té současné generaci vlastně přiblížit, o co jde, aby to viděla nějak realističtěji, protože teď to pořád vypadá, že je to taková ta jakoby romantizující záležitost, jo? Že si postavíme na zahradě nějaké přístřežky, bunkry, píší se o tom divadelní hry, moderní jsem zjistil a potom po nějakých zase letech se dostaneme na povrch a staneme se současníky jakéhosi nového světa. Někomu to připadá docela romantické, místo aby se té situace vlastně bál. No, on tak nejblíž tomu realismu byl pan Šándor, když vlastně vystoupil v tom dlouhodobě tedy takovém tom dehonestovaném klipu, v němž jako všichni čekali, k čemu se tam vyjádří. On tam propagoval to stavte si ty malé atomové bunkry na zahradě a ukryty a podobně a připravujte se na to nejhorší. Ale on svým způsobem měl pravdu. Já jsem ho za to nikdy neodsuzoval. My se známe navíc dlouhá léta a on skutečně tady v tomto smyslu reagoval velmi dobře na tu situaci, která v současné době kolem nás je. A samozřejmě tady ty představy romantizující, to je svým způsobem šílené, protože současná generace lidí se dívá na válku do značné míry jako na počítačovou hru. Mm. A to podporováno i v těch mladých lidech, protože to, co se prezentuje v médiích,
kdy se ta smrt lidí, kteří umírají na té Ukrajině, ať Rusů nebo Ukrajinců, tam všichni jásají nad tím, jak tam umírají Rusové, jak Ukrajinci trefili obrněný transportér, jak se tam bez nohy lidi plazí od toho vozidla a umírají tam, tak tam píšou po to nadšený komentáře, jak to je perfektní. Tohle je válka. Já jsem stál v prostředí války ve Vietnamu, kdy vlastně v televizi pořád běžely filmy, respektive zpravodajství tady z této války. Viděl jsem hořící letadla, hořící vesnice a podobně ve zprávách, tehdy ještě černobílé samozřejmě. Ale já si tohle dovedu představit a navíc jsem voják. A jsem bývalý voják, navíc jsem voják, který sloužil u jaderných zbraní. Protože já jsem sloužil u kompletu raket 8K14, což byly a priori rakety určené pro operačně taktické údery, především v první řadě jadernými hlavicemi. Takže ještě dneska bych dokázal na té hlavici nastavit vysoký atmosférický, nízký a pozemní výbuch. To je celkem jednoduché samozřejmě, ale my jsme s těmi vlastními náložemi příliš do styku nepřišli, které by se na ty hlavice montovaly. Ale fakt, že jsem si uvědomil, co by znamenala jaderná válka jednoho dne, když jsem po ukončení velkého cvičení, kde jsem fungoval jako taková spojka mezi naším útvarem, který tehdy necvičil, a velením západního vojenského okruhu, a vlastně projeli jsme prakticky v rámci toho cvičení celou republiku od východu až k západní hranici, tak na konci toho cvičení jsem stál v té místnosti, kde se vlastně dokladovalo tomu nejvyššímu velení, jak to cvičení vlastně proběhlo, jak to dopadlo, co se dělo. A na té mapě bylo zakresleno 36 jaderných úderů na území České republiky. 56, pardon. 36, 56 jaderných úderů. Počínaje strategickými, kdy byly tři údery, dva údery na Prahu, jeden na Brno. A pak byly vlastně taktické a operačně taktické údery, čili ty dva jaderné údery na Prahu a na Brno, to bylo po jedné megatuně. Že Praha ta prakticky zmizela, tam byly akorát dva kruhy, jo, které zasahovaly prakticky na celé území Prahy, a jinak zbytek byl v prvním pásmu zničení, čili to bylo pásmo absolutního zničení a první pásmo zničení. Ty ostatní pásma, to už všechno bylo mimo Prahu. A samozřejmě byly tam i potom ty menší údery, které byly vedeny buď na menší cíle, na města, anebo kde byly kasárna a podobně, na shromaždiště vojsk, anebo jako údery, které měly prorazit cestu nějakým jednotkám a podobně. Já jsem se na to díval a říkal jsem si, tohle nemůže nikdo přežít. Protože na území České republiky tady po této apokalypse nebylo jediné místo, které by nebylo minimálně ve třetí vlastně takové té zóně toho ničení i radioaktivního spadu a podobně, protože tam se zakresloval vždycky ten úder, to místo úderu, pak první a druhé pásmo zničení a potom radioaktivní spad, kdy ten vítr unášel ten mrak po tom jaderném výbuchu a vypadávaly z něj radioaktivní zplodiny. Tady bylo někde, nikde nebylo na území tehdejšího Československa místo, kde by se dalo seriózně přežívat. Takže to znamená, že by přežili ty lidé, kteří by byli ukryti v těch nějakých těch bunkrech, ukrytech, kteří by se tam možná stačili ukryt před začátkem téhle války a měli by tam dostatek potravin na to, aby přežili minimálně několik měsíců, než ta radioaktivita v tom prostředí částečně poklesne, ať už by spláchl déšť nebo odvál vítr, aby se dalo vyjít, ale i potom ten život by bylo peklo. On se říká, že ty jaderné zbraně mají mít odstrašující účinek, ale dneska lidé ztratili právě respekt. A přesto tady máme spoustu, řekl bych, odborné literatury za ta léta. Máme i ty varující vědecko-fantastické povídky. A v tomto smyslu mám oblíbeného právě Ray Bradburyho. A vlastně celá ta Marťanská kronika je takovým mementem a zdviženým prstem, aby se lidi teda vzpamatovali.
No a navíc taky potom v těch 60. letech už se i vědělo, jak ty zbraně jsou destruktivní, protože ty první leta fotky nesměly být moc publikovány o těch důsledcích právě použití takových zbraní. A skutečně naprosto šokující, že to teda s náma nedělá nic a dokonce z těch našich oficiálních kruhů zní, že kdyby náhodou ta jaderka započala, tak se naši občané nemusí příliš strachovat, protože se to bude odehrávat někde jinde, v nějakém jiném místě na Zemi. Myslíte si, že toto jsou kvalifikované teda odhady, pane inženýre? No. Samozřejmě, když jsem se díval na válku ve Vietnamu, bylo to na druhé půlce země koule. Dneska tady válka běží de facto za naším Prahem, není to tak daleko. Tam jste tam, pokud bych člověk nepočítal ty hranice, tak tam za den dojedete v podstatě. A to je obrovský problém. Navíc já předpokládám, že pokud by skutečně došlo k takové té jaderné válce, o které se mluví, o které se baví v první řadě a v kterou doufají především západní státy, Británie, Spojené státy a tak dále, kterou ale nedoufám já, respektive já doufám, že k ní nedojde, to je jaderná válka, o které se uvažuje jako o válce, která by byla vedena ve východní Evropě na území států poražených v rámci studené války, protože ten západ nás nebere jako nějaké partnery nebo společníky, kteří by byli na stejné úrovni jako oni. Pro ně jsme, a vlastně byl i Sovětský svaz a je i Ukrajina, státy poraženými ve studené válce. Považuje, jako Západ nás považuje za svoji zákonnou kořist a podle toho se k nám chová samozřejmě. A je připraven obětovat, tak jak dneska obětovávají stovky tisíc Ukrajinců a Rusů, tak jsou připraveni obětovat i další miliony lidí, kteří žijí tady v tom pásmu takzvaného Trojmoří, o kterém se předpokládá, že by bylo místem, kde by se vedla lokální evropská, východoevropská jaderná válka, která by nezasáhla zásadním způsobem zásadní západní země, kde by pravděpodobně došlo ke zničení některých center řízení, ale samotné území těch zemí by nezasáhla. Ale byla by vedena na cíle, které jsou víceméně uměle vytvářeny tady v tomhle prostředí. To znamená, ať už to jsou americké nebo jiné základny, ať už to jsou místa velení, která jsou umístěna ve východní Evropě, nebo místa, kde jsou umístěné takzvané antirakety, které celkem bez jakýchkoliv problémů nahradit klasickými jadernými útočnými zbraněmi. Takže já to vidím asi takhle, že my bohužel v daném okamžiku sedíme v první řadě. A my jsme ti, koho by se dotkla tato omezená jaderná válka nejvíce. A samozřejmě je tady i další riziko. On o tom mluvil, tuším, že zástupce velvyslance Ruské federace při OSN, teď nevím, jestli dneska nebo včera o tom hovořil. Tam byl nějaký, běželi tam nějaké dotazy a ptali se ho, jestli Rusko by je připravené nějakým způsobem reagovat na některá zásadní ohrožení a padlo tam, že samozřejmě Rusko je připravené reagovat a to, že vlastně nasazuje do výzbroje stále účinnější a efektivnější zbraně, například raketu Sarmat, o které se někteří lidé vyjadřují, že to je v podstatě pokračování toho Satana, který tady byl už dlouhá léta v těch silech uložen, tak to tak není. Je to úplně odlišná raketa, je na tuhé pohonné hmoty, její příprava na start trvá řádově 2 minuty a nese vlastně ty hlavice, o kterých mluvil Vladimír Putin, když představoval nové zbraně, to znamená ty hyperzvukové kluzáky, které jsou schopné manévrovat v atmosféře a jsou velmi obtížně zachytitelné proti raketovou obranou. Dobře, my jsme taky slyšeli tady na ČT24, myslím, že před rokem tady pan Řehka řekl, že věčný mír je utopie. To znamená co? Věčný mír je utopie, ani se nemáme snažit, nebo jak vy to interpretujete? To je západní retorika, standardní, a já se nedivím, že ji pan Řehka používá, protože je západním generálem a náčelníkem generálního štábu v současné době České republiky o té velké válce hovoří stále, ale to je, víte co, to je jasný ukazatel toho,
že v České republice totálně selhává řízení státu. Vláda v podstatě nevládne, protože on je náčelníkem generálního štábu. A takováto prohlášení nemá co vydávat. To jsou prohlášení, které můžou vydávat politici, ale ne náčelník generálního štábu. Jeho hlavním cílem je zajišťovat obranu území České republiky. Tomu ukládá zákon jednoznačně. A takové řeči, že se v první řadě musíme připravovat na to, abychom byli schopni pomoci našim spojencům, anebo že máme nějaké spojenecké závazky, to je naprostý nesmysl. My jsme zavázáni jedinou věcí, nebo armáda. Armáda, které on má velet, je zavázána jedinou věcí. V podstatě se připravovat principiálně na ochranu a obranu území České republiky. Tak jak to ukládá zákon o ozbrojených silách. No mně právě přijde zvláštní, že se teda o tom hovoří, teda tak, že se máme připravit na různé vleklé konflikty a tak, ale přitom tady nejsou plánovány cvičení civilní obrany, nebo jak se to teda odborně nazývá. Já jsem ještě neslyšel, že bychom tady měli začít něco nacvičovat, protože jak potom si vysvětlovat takováhle slova s tím, že já třeba ani nevím, kde jsou tady nějaké nejbližší kryty nakonec. Co mám dělat jako občan? Ale o nás jako občany vůbec nejde. My jsme v podstatě materiál, který lze spálit jadernými údery a podobně. Tady je potřebná zásadní to, že se musí se vytvoří určitá složka armády, která v případě války se připojí k NATO a o nás občany, o naši ochranu a tak dále, tady přeci vůbec nejde. Jde o to, aby tady byla určitá část armády, která bude schopná působit ve spolupráci s nějakými dalšími složkami armád NATO a vlastně být zničena, tak jako je dneska ničena vlastně ukrajinská armáda na rusko-ukrajinském válčišti, aby vlastně i ta naše armáda bude zničena. A co bude s námi, to nikoho nezajímá, protože tady to území by tak nebo tak bylo v podstatě určeno k odpisu. Čili proč budovat civilní obranu a zbytečně utrácet peníze? Já si myslím, že o nás jako lidi tady vůbec nejde. A naše vláda nám to konec konců dává pěkně na vědomí. No, my jsme si slíbili, že si popovídáme trochu o těch amerických protiválečných filmech 60. let, protože oni jsou velice, řekl bych, humanisticky nakonec hladěny a mně osobně se teda líbily, že varovali účinně právě tu civilizaci. Je tady jeden snímek, na který stojí za to se podívat. Zkrátný název zní této černé komedie Doktor Divnoláska, ten film je z roku 1964, režim měl Stanley Kubrick, takže vážní přátelé, dámy a pánové, jestli chcete vidět, co jste ještě neviděli a co stojí za to, co je zlatým fondem světové kinematografie, doporučujeme film Doktor Divnoláska. Diváci si mohou zadat do Google ten název, potom napsat čárku a ČSFD, což je zkrátka Československé databáze filmů, která obsahuje základní údaje k tomuto filmu. Pane inženýre, byl byste ochoten trochu připomenout, o čem je tento snímek? Tak je to, on vlastně zachycuje celkem realistický scénář, který byl v těch 60. a vlastně on, ten scénář může být i do dneška, kdy se buď zblázní velitel nějaké základny, anebo kdy dojde k nějakému přeslechu, případně teroristickému útoku. I tyhle filmy existují, že teroristé se pokusí odpálit jaderné zbraně a tady vlastně hlavní hrdina, nebo já nevím, jestli to je hlavní hrdina, ale to je ten generál Ripper, kterému přeskočí a on pošle jaderné bombardéry bombardovat Rusko. A teď samozřejmě, když to velení nebo to politické vedení to zjistí a snaží se to zastavit, tak to nedokáže, protože ty bombardéry v momentě, kdy, a to byla pravda, takhle to fungovalo, ty bombardéry v momentě, kdy naletěli na ty trasy bombardovací, které měly perfektně nacvičené, oni věděli, jak pronikat tou protivzdušnou obranou, v kterých místech přelétat a podobně, tak ty bombardéry v momentě, kdy byly na cestě, tak už se nedali zastavit prakticky. To je vlastně takové varování toho, že ta jaderná válka může skutečně zbraně zbudili na to Rusko. A samozřejmě potom to tedy, oni nevěřili, že ti Rusové dokáží odpovědět, ale oni to dokázali, že jo. Tak vlastně v podstatě o tom, jak
Nicméně je to komedie o tom, jak o zničení světa, což je svým způsobem takový oxymoron, komedie o zničení světa, je to svým způsobem hrozné, i ten závěr, jak on letí na té jaderné půmě, že jo, tam do toho, jak na ní i osedlal jako koně a padá s ní z toho letadla, to je... Jeden člen posádky toho bombardéru, jasně, no. Fascinující scéna a já si myslím, že to skutečně stojí za zhlédnutí, je to, ačkoliv je to opravdu taková ta černá komedie, je to film, který je velmi realistický a svět se ocitl na pokraji jaderné války několikrát. Poprvé to bylo naprosto reálné v období karibské krize, kdy tam probíhal ten hon na ponorku, jak bych to tak řekl, kdy tam vlastně Američané zachytili ty dvě sovětské ponorky a ta třetí tam vlastně bez rozkazu a bez informací se pohybovala pod vodou s jaderným torpédem a mohla kdykoliv zaútočit na ty americké lodě. Nakonec nedošlo a další případ byl, a to je, to zase vlastně, tohle myslím zachycuje i jiný americký film, kdy na sovětské straně identifikovali obrovská hejna ptáků jako startující americké rakety. A bylo to rozhodnutí bylo skutečně na jednom jediném člověku, který byl jako pohotovostní důstojník, o tom, jestli dá povel k odpálení těch raket nebo nedá. A on se rozhodl počkat a pak se skutečně zjistilo, že to bylo ten poplach, že byl skutečně planý. Takže k takovýmhle případům skutečně docházelo, nebo ke ztrátám jaderných pům při nehodách bombardérů, to bylo několik takových věcí, kdy ty pumy se ztratily a podobně. V Španělsku a tak dále. Takže kdy vlastně bylo třeba z těch 6 pojistek, které na té termojaderné pumě byly, bylo 5 odjištěných, jenom ta poslední vlastně zabránila té exploze hlavice, která byla 2 megatunová. Takže takovéhle případy toho, kdy to bylo skutečně na hraně, tady opravdu byly a my jsme se vyhýbali kolikrát té válce opravdu natěsno. A ten poslední případ byl ten... Vlastně ten případ té úletu té rakety, takzvanému úletu, oni tomu říkali úlet, ukrajinské rakety protivzdušné obrany ze systému S-300 do Polska, kde vlastně narazil do toho vozu s kládami, ale v reálu za tím vozem s těmi kládami byl sklad s 25 tunami letku draselného. Všichni víme, co to udělalo v Bejrutu, kdyby ta raketa vletěla do toho skladu, tak po té vesnici tam zbyl jenom obrovský kráter. Abychom vyhověli tomu, co jsme si přece vzali, že řekneme ještě o těch dalších filmech, chtěli bychom diváky upozornit na snímek, který se jmenuje Fail Safe z roku 1964, kde měl režii tedy Sidney Lumet, zatímco tedy ten film Doktor Divnoláska natočil právě Stanley Kubrick. Nevím, jestli jsme nezapomněli říci. Ten film Doktor Divnoláska končí tak, že tedy rostou ty hřiby, které prorůstají oblaka. Do toho zní strašně krásná písnička anglické zpěvačky Very Lynnové. Ona se jmenuje Vera Lynn, která zpívala za druhé světové války písničku Bílé útesy do Verské třeba, anebo Till We Meet Again, dokud se nesejdeme. A právě tato krásná píseň z toho minulého konfliktu zakončuje právě film Doktor Divnoláska. Ten Doktor Divnoláska je vlastně na vozíček upoutaný německý tedy vědec v podání Petera Sellerse, kterého jsme mohli obdivovat v Růžovém panterovi, a na závěr toho filmu on se snaží přesvědčit US prezidenta, že hrstka vyvolených hluboko v podzemí bude moci třeba přežít a doufá se v to, že ta protistrana nemá taková podzemní zařízení, aby to všechno zase nezačalo teda jako na novo. Čili to je ten film Doktor Divnoláska, my nechceme všechno prozrazovat, ale je to hodně dobře zahráno, jsou tam takové komické prvky a stojí za to opravdu to vidět, byť je to teda film, který má takovéhle jako psychologicko-motivační poslání a varuje lidstvo před tím, aby zkrátka nesklouzávali na tu šikmou plochu. Takže ten film doporučujeme. Ten film Fail Safe shodou okolností je z roku 64, má velice podobný právě námět a exceloval tam Henry Fonda nebo Walter Matthau. Takže pokud jsme vám třeba prozradili příliš z toho filmu Doktor Divnoláska, můžete se klidně zkusit podívat právě na ten Fail Safe, ale pane inženýre, ten film, který rozhodně je na YouTube s tím českým dubbingem, je ten film, který vy jste viděl dokonce opakovaně, a ten je tedy...
No, je to dobrý film, podotýkám, opravdu, stojí to za zhlédnutí. Vy jste ale hovořil o tom filmu Den poté, mám pocit z roku 1983, ne? Aha, takhle. Já Mě jsem teda, když jsme se mi bavili spolu. Poslouchal jsem se do doktora Divnolásky. Pardon. Ano, pravda. Ale my jsme spolu předtím hovořili také o filmu Den poté. A ten má takovou zajímavou konsekvenci. Je to film o jaderné válce. A ten scénář, který je teda z roku 83, jestli se nepletu. A je tam velmi zajímavý scénář, který by de facto mohl se realizovat i dneska v té válce, o které jsem tady hovořil, že by mohla začít velmi podobným způsobem. A je tam jedna zajímavá věc, samozřejmě je to prezentováno vlastně prostřednictvím médií. To znamená, ten vznik a vývoj války v Evropě je prezentován ve Spojených státech prostřednictvím médií. A i když v těch 80. letech ještě nebyla ta mediální propaganda tak propracovaná, jak dneska, tam je i tam je vlastně vidět, jakým způsobem, jak se vlastně těm lidem vtlouká do hlav, jak by se na ten konflikt, který probíhá, měli dívat. A je tam velmi zvláštní moment, kdy vlastně tam, takhle, ještě je tam jedna věc. Tam se počítá s tím, ten film je postavený na tom, že prakticky okamžitě po zahájení používání jaderných zbraní v Evropě se přejde na strategickou jadernou výměnu. To znamená, startují rakety ze strategických sil. To znamená ze sil se strategickými raketami. Takhle. Ale ve skutečnosti, podle mého názoru, já už jsem to tady říkal, by ta válka začala, nebo by byla by stlačována ta jaderná válka jenom na to území východní Evropy. Ale i to by byl obrovský problém pro celou Evropu. Z hlediska převažujících větrů by se to rozšířilo vlastně všude, ten radioaktivní spad. A ta východní Evropa by byla desítky let neobyvatelná. Samozřejmě pak by se dala zase osídlit a tak dále, ale většina obyvatelstva, nás, kteří tady žijeme, by jsme to velmi pravděpodobně nepřežili. No ale je fakt, že tak, jak je tam deklarovaná ta jaderná výměna strategickými zbraněmi, tam je velmi depresivní konec, kdy vlastně všechno je zničené. I když do jisté míry je tam taková ta naděje, že přeci jen může část toho vedení politického a podobně přežít. Ale ten zoufalý konec, kdy tam sedí ty dva starci, drží se vzájemně kolem krku jeden ten špičkový lékař a na druhé straně takový tulák, který tam přežívá někde v těch ruinách radioaktivních. Oba jsou těžce nemocní, nemocí jsou záření a umírají, tak to je velmi depresivní. A ukazuje to skutečně na takový ten, na to, jak by ti živí skutečně záviděli těm mrtvým v určitém momentě, kdyby nebylo žádné jídlo, žádná neradioaktivní voda a nic, čeho by se mohli vlastně v tom životě přidržet, protože oni sedí v těch ruinách toho domu, bývalého domu toho lékaře. Je pravda, dokud by se vedla ta válka na té úrovni taktických a operačně taktických zbraní, i když by to bylo třeba jenom tady v Evropě, tak pro zbytek lidstva zůstává určitá naděje. Ale v okamžiku, jakmile se otevřou sila strategických jaderných raket, tak to je vlastně pro celou naši civilizaci absolutní konec, protože skončí veškerá elektronika, bez níž si už dneska život nedovedeme představit, skončí zásoby pitné vody, v podstatě skončí jakýkoliv obchod, doprava, pěstování potravin. Začala by radioaktivní zima prakticky na celé země kouly a byl by to, podle mého názoru, rozhodně by to byl konec té civilizace, kterou dneska známe. Konečně vlastně v tom filmu Doktor Divnoláska právě ten Dr. Strangelove, on, nebo možná to byl teda, ne přímo teda on, ale jeden z těch generálů, který se bavil s prezidentem, říkal, že když teda jedna strana začne, ona už potom nemůže přestat. A toto je teda napsáno i v té knize Přemýšlení o nemyslitelném, která inspirovala právě ten film Doktor Divnoláska, že mě je docela jako překvapilo, že tady se baví o té lokální válce za použití těchto prostředků, ale přitom i z těchto varujících filmů vyplývá, že ona by nejspíš asi se stejně potom přehoupla do té jako globální, ať chceme nebo nechceme.
A právě to, že tento scénář se neuvažuje těmi současnými politiky, vypadá trochu krátkozrace, jako kdyby nebyli poučeni těmi vlastními zdroji, minimálně hollywoodskými. A zde, jako já musím konstatovat, že řada těch amerických filmů byla úplně vizionářských. Jo, třeba vy ten film Nákaza o tom viru, který se skutečně potom našel ve Wuhanu, a ten film přímo hovoří o Wuhanu, o netopíru, o nultém pacientu. Takže já jsem tady žertem říkal, že kdyby naši ministři zdravotnictví opisovali tam opatření proti viru z toho filmu, tak se tam nemuseli na tom rezortu střídat jako fusekle vlastně. Jo, ten film byl velmi vizionářský, takže my tady máme tu nápovědu, víme, jak se teda zachovat nebo jak se nechovat, ale mě strašně děsí taková ta lhostejnost právě té současné generace, ze které se rekrutují i někteří ti politici. A skutečně mě to mrzí a cítím lítost teda nad tou civilizací, která se dostala takhle na okraj té příslovečné i reálné propasti. No. Já si myslím takhle. Víte, co je zajímavé, že vlastně jsou snahy těchto filmů z těch 80. let, nebo i z těch 60. let, případně z těch 80. Zakrýt za nimi stopy. Protože existuje ještě jeden film, který se jmenuje Den poté, ale to už je takovéto sci-fi nebo fantasy, který zase spíš už popisuje takovou tu apokalypsu, která vznikla v důsledku oteplování a tak dále, kdy se tam srazí nějaké ty obrovské bouře a dojde k obrovským záplavám a zamrzne potom ještě nakonec všechno a podobně. Takže a zase to samozřejmě pak roztaje, ale zase je to snaha vymazat stopy v myslích lidí, hlavně u těch mladých, vlastně překrýt ten, podle mého názoru teda, je to čistě praktický krok na zakrytí tady tohoto původního filmu z toho roku 83 a jeho překrytí takovým fantasy filmem, který nahrává naopak tady ten teoriím o tom globálním oteplování. Takže je to opravdu ta snaha to, aby si to lidé neuvědomovali. Protože, jak říkám, konec konců o nás jako o lidi zas tak moc nejde. Ty současné elity, které si budují ty obrovské bunkry podzemní, ve kterých hodlají žít, to je realita, to existuje. Dokonce i tady v České republice existují určité habitaty, které si staví někteří miliardáři a nabízejí tam místa za poměrně vysoké peníze svým kolegům miliardářům, že to řeknu takhle, kde by se dalo přežít podobné apokalyptické dění tady. Ale oni si spíš teda staví a hledají si místa v takových habitech v zahraničí. Ale je fakt, že tohle asi není cesta, která by se nám... Já musím říct, že tady jezdí kolem vlaky, oni jako zhoršují ten signál v okamžiku právě průjezdu toho vlaku, tak já jsem divákům říkal, že ty zvuky, které sem dolehají z ulice, jsou součástí této umělecké produkce vždycky. My tady máme, pane inženýre, ještě divácký dotaz Zbyňka Hvězdy, který se tedy ptá, jestli jsem ho tady správně tedy zaregistroval, tu komunikaci, jestli je tady skutečně důvod se obávat toho konfliktu. A pokud je to teda všechno takhle na hraně, proč se teda, on jakoby trochu opakuje tu otázku, proč se to v těch médiích tak podceňuje právě, zejména v médiích. Dobře, taky politici jsou takový, ale co ti novináři, ti by přece měli být trošku orientovanější v problematice, jako tím, že do všeho by měli teda šťourat a snažit se v tom vyznat. No, on i ty noviny někdo vlastní. A samozřejmě ten novinář vlastně píše to, co mu diktuje majitel nebo šéfredaktor. On nic jiného ani psát nemůže. A spousta z nich je dokonce o tom, co píše, přesvědčená. Ačkoliv v poslední době, když čtu některá propagandistická cvičení, za které by jim dal jedničku i doktor Goebbels, tak mě to svým způsobem děsí. Ten způsob prezentace, mediální prezentace toho, co se děje a obrovská snaha to zvětšovat. Takový pohled vlastně na to umírání, na tu reálnou válku, to si málo kdo dovede představit, to obrovské utrpení, které to sebou nese. Ani já si to samozřejmě nedovedu dost dobře představit, ačkoliv jsem svého času, byť krátce se války zúčastnil a zažil jsem i tu její krvavou část. Ale
není to nic, co by se mělo prezentovat tím způsobem, jak se to prezentuje tady. Bohužel my jsme naskočili na těžkou propagandu zájmů, které tady prezentují v Evropě Spojené státy a Velká Británie. A s tím se nese všechno to, co se kolem nás děje. A včetně té propagandy, která se objevuje v médiích, a včetně chování našich politiků, kteří jsou této politice bohužel poplatní. No, kdybychom třeba měli skončit přece jenom trošičku nějak optimističtěji a nebyli takový jako temní, existuje v angličtině takové spojení somber prospect, mám pocit temnější vyhlídky. Dá se v této fázi vůbec něco všeobecně konstatovat, aby z toho nemusel být občan vyděšen doslova, protože já si vzpomínám, že když jsem byl dítě v aktualitách, se tehdy hodně hovořilo o těch hvězdných válkách a ono to na ty děti třeba nepůsobilo ani tehdy dobře a ty simulace startu raket já už jsem viděl jako dítě v těch socialistických zprávách. Potom dlouho nic a teď vlastně tohle to teď tady najednou zase. Můžeme něco vůbec takového říci, že pořád je v co teda doufat, nebo budeme jenom sledovat otikávající vteřinovku těch hodin soudného dne, pane inženýre? No, pokud se nic zásadního nestane, pokud se nic nezmění, tak nám nic jiného nezbude. Určitě ne nám tady v České republice, protože o nás se tady vůbec, o nás to není ta hra. My jsme jenom malinkatá figurka na té obrovské šachovnici, a tady opravdu musí dojít k nějakým zásadním krokům ze strany ať už Ruské federace nebo Spojených států nebo Číny, které tady tomuto scénáři zabrání. A já mám takovou, stále věřím v tu čínskou kartu, protože to, co Čína předložila jako svůj plán pro ukončení, nebo takový ten návrh pro ukončení konfliktu na Ukrajině, já se domnívám, že to nebyl návrh. To bylo ultimátum všem zúčastněným stranám. A ono to tak nakonec dopadne. Tady totiž nemůže, ta válka na Ukrajině nemůže skončit diplomatickou cestou. Ta musí skončit buď jednáním, jediná varianta je jednání mezi Spojenými státy a Ruskem v tomto okamžiku za přítomnosti Číny. Jiná varianta tady není na ukončení. Může skončit buď totálním vítězstvím jedné strany, nebo touto cestou. A to bude cesta, kdy tam to Rusko zvítězí, ať někdo chce nebo ne. No, nemáme nikdo křišťálovou kouli, budoucnost nás určitě v tomto smyslu nemine, takže uvidíme. Pane inženýre, já vám děkuji, že jste přišel do studia, děkuji tedy i divákům, protože ten přenos není úplně ideální a mně se tady třeba trhá scrolling, když se snažím číst si komentáře. Budeme muset na to někdy navázat třeba nějakým pokračováním, protože já teďku nezvládnu vám ty všechny otázky číst, ale spíše prostě si myslím, že tady došlo k tomu, že vám teda přizvukovali v tom, že ta situace není úplně tedy zkrátka dobrá, budeme všichni doufat, že to dopadne dobře pro celou lidskou společnost a budeme mít nějaké dobré všichni tady pokračování. Děkuji, že jste přišel, zdravím diváky, přeji všem podle možnosti hezkou dobrou noc a zůstaňte naladěni příznivě Plesku. Naschledanou. Dobrou noc a naschledanou. Thank you.